Então, o vídeo bude. A dneska tady máme youtubera TopGames.cz. Má 3 odběratele a byl bych rád, kdybyste mu dal odběr, je skvělý, líbí se mi. Konečně natočil první video, dal už na 3000 pohárků. Napsal jsem mu několik, ale několik komentářů. A byl bych rád, kdybyste mu dal odběr. A jestli tohoto video bude populární a bude mít několik zhlédnutí, tak bych chtěl, aby díky tomuhle videu získal třeba, aby měl třeba 5 odběratelů díky tomuhle videu. Kdyby díky tomuhle videu získal několik odběratelů, myslím si, že by z toho byl šťastný. Já jsem ho taky poprosil, aby mi dal odběr, aby mu neudnikl další video. Mohl bych točit třeba o něm, jaký by videa vycházely, a mohl bych říkat třeba, jak, kde jsou, a tak bych se mohl stát populární i díky mně, ale tady toho youtubera máte, TopGames.cz, jako nevypadá špatně. Má puš na 3K, jenže já měl 24 tisíc a už to hrohrál asi 3 roky, ale to nevadí, on má 4%, počkej. Vím, že se nedívíte, tak vám to něco řeknu, no? Já jsem nevydržel, já jsem prostě, protože jako, ne. Ona, jako chtěl jsem ten opening, ten mini opening z toho Battle Passu a z tady toho Trophy Roadu udělat. Já umím psát hrozně, snažím se. Na potom, jo. A mám buzzer, se je docela divě. Já když se podíváme na můj, jako lidi, já jsem měl účet, kde jsem měl i, a pak jsem měl lidi další účet. Ještě, jak jsem měl ten, když jsem měl 24 tisíc pohárků, tak jsem měl ještě další 2 účty. Na jednom jsem měl 6 tisíc, to jsem poslal za pár dní. Na dalším, a na dalším jsem měl 14 tisíc, 59. My si to můžeme najít. Český, nevím, se ten klub jmenuje. Tady je to 100, byl to 100, 40. nejlepší klub v Česku. Myslím si, že už ten klub neexistuje. Nejsem si jistý, ale myslím si, že už ten klub neexistuje. Schválně to zkusím napsat s velkým, jo. Oni to mají s velkým, víte? Zkusíme to. Jo, tady je to, vidíte? 1 367 592. Tady můžete vidět můj druhý účet Oliverek. 1025 solo 209 duo 792 14 146 pohárků. Tak vidíte, jaký jsem měl brulary. Já jsem se surdě. Jsem ho na 8. pavru pušnul podle mě na 444. Tady mám hrozně dobrý brulary. Prostě. Já jsem strašně krou a mega. A lidi, no toč, hraju s točím. Mohli by se udělat opening zatím, čau.